Tak je to aspoň něco, nebo blbý? Ne, úplně z vrchu. Vůbec to nejde. Jo, je tam lištička. Není to jenom tím, jak je strašně zajímavý boulder, co? Papu v levé ruce, nebo špičku, můžeš sem a naskočíš sem a už je to vylezené. Tohle bude těžký krok, ale nahoru. Čekal. Padla tam nebudou. To je kámen, tyjo, najdi si tohle. Krása. Tady nic není. Tady nic není, ale vůbec. Ty vole, ale to je... O, tak tohle je dobrý, jo. Vontáč porovnání s jinýma vlastma má úplně jiný specifikum. Dost často se tady leze po krásném písku, který je oblej a tvoří to takovou strukturu želvy, takový obliny krásný. Do toho jsou tady takový železitý lišty, kizový. Ježíš, tohle je hrůza. A tohle je super hrůza. Rozlohou je to asi tak 50x50 km a je tady asi 20 000 boudrů. Jeli jsme sem vlastně dvě rodiny, moje bráchova a Ondra Nevilík. A chtěli jsme pro děcka, protože tady je relativně dobrý přístup do skal, jsou tady písek a je to takový rodinný, že se nechodí úplně do kopců, spousta rovinek, nějaký kola, dá se do Paříže na rezdej vlakem, do Fontáče na zámek, nějaký i výlety a dá se tady nejenom lezecky vlastně i být. No. Když spolu lezem, tak je vždycky jako důležitý, si myslím, aby každý měl ten svůj projekt a hlavně, aby jako on sám byl uspokojený tím lezením. Takže pokud Štěpán si najde projekt za 8A+ a já za 8B+, a v ten výjezd ho vylezem, jsme oba dva spokojení a je to v pořádku. Brácha leze líp. Od určitý doby řekl bych, že se to zlomilo hlavně v pubertě, kde já jsem byl přirozeně starší, 15, ono mu bylo, že jo, 12, 13. A postupem času, jak nabíhal do té puberty, tak najednou, ne že by trénoval o hodně víc, já jsem taky trénoval hodně, ale najednou se to automaticky zlomilo, geneticky, ty svaly a všechno, ty vlákna, jinak, no. Jo! Ura! Pěkně. Ještě zabral! My lezem si Štěpánem odmala. Taťka nás k tomu přivedl, když nám bylo 4-5 let. Vlastně téměř i hned jsme začali docela s tvrdým tréninkem, on nás docela cepoval. Byl to takový ten klasický ambiciozní rodič, který jako nás do toho hodně tlačil a dal nám takový ty základy lezecký. Postavil doma boudrovku ve sklepě, tak tam vlastně trénujeme dodnes. Ta nás baví pořád. Ondrovi tam dej něco a tamhle na start bude chtít, víš. Tam to bych dal. Přispěj u místní kládou k místnímu dopadu. Náda na konec. Pak už musí dát jedna hra nahoru, to bude těžký. Tady to taky těžký. No, a pak máš tady nahoře, a tady jsou ty... Brácha, že leze líp, mě jako vůbec nevadí, mě to spíš motivuje. Ono je hrozně těžký se zlepšovat už v našem věku. Je spousta větších talentů, kteří se zlepšili za mnohem kratší dobu než my. My to máme vydřený od malička, zlepšovat se tak nějak po kouskách nahoru už je hodně těžký, než když člověk do toho naběhne a hnedka skočí na nějakou vysokou úroveň a pak se ještě má šanci za pár let zlepšit. U nás je to docela po té 30, podle mě je docela těžký. Ještě to prdele! Drž! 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 Drž!
Želvý výles. Technicky velmi hrozně. Jo. Tak to mám rádo. Kačka neleze, i když občas jako ráda zaleze, když jedeme někam v létě na bor, na něco lehkého, tak tam se jako ráda pohýbe. Nicméně teďka máme děti, takže má spoustu jiných starostí, musí běhat okolo nich, abych já mohl se věnovat lezení. Řekl bych, že ona je docela jako oddaná tomu mýmu lezení, což je jako strašně hezký od ní. A vlastně celý ten náš společný život se točí hodně okolo mýho lezení. Plánujeme společný volno, dovolenou, víkendy, podle toho, kam já, co zrovna mám za projekt, kam potřebuji jít, kde mám závody. Samozřejmě já se snažím pak taky trošku jít to vynahradit tím, že jedem občas někam na výlet, a aby to nebylo, ten náš život nebyl jenom o lezení.
Možná Peťa se jako mě hodně podporuje, hlavně asi časově, protože to zabere spoustu času jet z práce na trénink nebo někam do skal, ale já si myslím, že docela nám to funguje jako dobře. No. Pak já se snažím ten zbytek času věnovat dětem a já už na nic jiného nemám čas potom. Někdy samozřejmě měl bych být radši s rodinou, než třeba na tréninku, no. Ale já bych nemohl ani trénovat. Ono je to dobrý ten bouldering v to, že já jsem schopný ráno jet kdykoliv brzo, když se rozední, a většinou vím, že nějaký dobrý pokusy jsou během hodiny nebo za dopoledne si zalezu a pak mám hotovo a můžeme jet někam společně, třeba po obědě nebo tak, že se to dá spojit, na leně by to určitě šlo. Jo, stávám někdy hodně brzo ráno, ale i někdy třeba jako před prací jsem to jezdíval do krasu. Třeba jsem stál ve 4:05 v létě, abych jel do starých, a v 8 jsem jel do práce. No. Krása. Krása. Tak to je hezká tečka. Pěkný boulder. Brácha si myslím, že má vylezeno třeba tak 800 boulderů na to sumá. Dost by mě zajímalo, kdy se bude blížit tisícovce boulderů. Jsem celkem spokojený. Trošku jsem tajně doufal, že by se mohl povést vylézt i ten Island. Ale Island mě bude hlodat v hlavě a určitě to je jeden z důvodů, kvůli kterým se vrátit.